Já se bojím, ale... Tak nech to, já se bojím, chápeš, nesmíš s tebou nic. Ty já se asi nebojím. No a ty vole taky, víš co? Moje ucho to je. Ale píchám to já. Hejbej se. Je to blíž? Je to pořád blíž? Je to ještě blíž? Taky tam to je hlavici, ale protože mi nejde ani vyndat nic. Bolí to. Jo. A co mám dělat? Ona se ptá. Teď já nevím, jestli křupe v tom jabku, nebo v tom tým uchu. Počkej, dej pauzu. Teď já už jsem to ale propíchla. Dejte, já jsem debil. Pauzu, ty vole. A Vojtek svině. Nejde to. Tak mi dej tu náušnici. Ty vole, já ji nemám. Já jsem ti ji dávala. Že ty teď to nemůžu, ale... No nehejbej se, máš na sobě tu jehlu. No, tak mi tam nech tu jehlu, ty vole, budu s jehlou. Hej, já jsem srač, já jsem dobrá, vole, já jsem propíchla ucho. Hej, všude říkají, že jsem ti to píchala já, ale... Počkej, nech mi chvilku. Co dělám, teď já ti tam dávám tu náušnici. Já budu chvilku nech prosím. Ale jsi statečná. Ty vole, ale bolí to jak svině. To musíš udělat strašně rychle, jako. Prej, udělej mi to pomálu. Jdi dál s tím mobilem. Vlastně. Ne, on natáčí tvoje ucho. Ty vole, ne. Tak to budeš chodit vole s jehlou? Jo. No tak dobře. A to bolí tvoje, když ti jenom hejbreš. No, jako myslíš, že mě to nebolelo, já jsem měla v propíchu něco horšího. To jsem měla říct. Prej. Ale máš druhou dírku. Ale mám v ní jehlu, která nejde vyndat. No to je sice taky pravda, ale to už nikdo neřeší. To už by bylo lepší spírací špendlík než jehla, ty vole. Teď jo, no. No tak pokračuj. Já se bojím to vytáhnout, protože vole se mi tam urve ten sráč. Jaký? No ne, prostě víš co, že se to splaskne, jako se to teďko udělalo mně. Takže to musím trošku zvětšit tu díru. Ale to už nebude bolet, já už to jenom stáhnu. Natáčím, jak se Šárka tváří. Ale teď nic nedělám. Tak já ti to vyndám, já. Ale to bude bolet ještě víc. Ty protože to nemůže být horší, než když ti berou krev, ty vole. Když spíchali ucho, tak jsem to ani necítila. Ty vole, a kolik tě bylo? 7. No, jenže jako... Ty král jsem udělala díru do ucha, já jsem se pochválila. Ty vole, na ty! Mě ruka, ne. A mě bolí ucho. Au! Ježiš, co vole? Cítíš něco? Ne. Já tě potřebuji držet. Jo, jasně. Takový krutý zvuky. Já to vyndám, jo. Dám to ruka. Ty jsi ještě nevyndal. Já jsem to zatlačila dopředu. A řekněte mi, až to mám vypnout. Tak to vypni a dáme si pauzu a přineseš vodu, aby to mohla umýt. Vodu, to se posereš, No když tak ti ne, to... dobře. Už jsem to zase zapnul. Tak asi ti to budu muset píchnout doma. Máty! Já nechci písenku už někdy. Jo. Ale třeba chceš, ale jenom ne ode mě. Do prdele! Tak já kroutím ty nohy, tyhle. Au. Ale už ho tam máš kousek, ale víš co? Já bych ti ho radši píchla úplně někam do prdele jinam, protože tyhle tady to fakt nejde. Jo, tak můžeš sice machrovat, že máš druhou dírku, ale k čemu ti to je, když tam nemáš náušnici? Tam nemáš proč mi to nějakou náušnici? lepší, Co? jako dírku, náušnici.
Pojď, vypni to. Jo, tak dobře.